netykavka. Jo, taky se tomu říká balzamína, impatiens, jo. A to různý názvy. Je to netýkavka, takzvaně česky. Má to nespočet kultivarů. Opravdu, jo, stovky druhů. Nejčastěji se pěstují tyhle ty, anebo tyhle ty, který si koupíte, nebo dostanete od někoho, nebo si je koupíte někde v supermarketech, nebo v zahradnictví. A teď si ukážeme, jak jednoduše se to dá množit. Tak jeden způsob je normálně vrcholovými řízkama. To znamená, odříznete si tu rostlinu, nebo odlomíte si tu rostlinu někde třeba takhle. Dáte si to do skleničky a krásně vám to zakoření za pár dnů a můžete ji zase přepichovat. Teďko jsme už na podzim, takže to už nemá smysl. Mimochodem, ona je docela dobře přezimovává, jo, takže si ji můžete pokusit doma přezimovat. Opadají vám většinou ty listy, ale může se vám podařit ji přezimovat. Ale my si chceme, nebo já vám chci ukázat, jak si můžete jednoduše potom množit na jaře pomocí semen, který si sami seberete. Když se takhle podíváte na to, tak vždycky, když nám odpadne to okvětí, tak nám tady zůstanou tyhle ty semeníky. To je tohle, nebo tohle. Jo, tady už je větší ten semeník. Tady už je taky větší. A teď, proč se tomu říká netykavka? Protože když si ten semeník vezmete do ruky, tak teď zkus na to dát detail, já to se to pokusím, tenhle ten velký, myslím, a máčknete ho, nebo později se ho dotknete a teď, tak on se takhle rozsype. Jo, odevře se sám a ty semínka, jsou tady ty bílí, se nám rozkutály do okolí. No a to je ten způsob, jakým my si můžeme sebrat ty semena z netykavky, usušíme je a příští rok v březnu, v dubnu si je vysejeme, tak jak klasicky děláme výsevy čehokoliv jiného. No a budeme mít krásné rostliny. Takže přitom, už se mi rozstřelil, jo. Tady ten je úplně zralý, protože ty semínka, jak je vidět, jsou hnědý, jo. Tam u toho, co jsme to zkoušeli, ještě zralý nebyly. Ale tady už jsou hnědý, takže opatrně takhle do ruky nebo do kapesníku to seberte, semena si vyklepte a můžete si je příští rok vysejvat. Jo. Jo, vidíte? Krásně. Plný semen, semeník je plný semen. Ale pouze ty velký, jo, ty co největší, ale bacha, šáhnete na to, takže to berte třeba do papírového kapesníku, ono se vám to tam rozstřelí. Semena vám tam zůstanou, pak si někde vyklepejte, usušte, schovejte do příštího jara a takhle si je můžete krásně namnožit. Takže to byla impatiens, netykavka neboli balzamína.